začínáme právě tímhle baletním tréninkem 6 dní v týdnu. Takže já vlastně od svých 14 let pracuju 6 dní v týdnu a od mých 14 let mi začíná den tímhle baletním tréninkem. Ten trvá hodinu a čtvrt, kde vlastně my si všechno procvičujeme, my si musíme rozcvičit na ten repertoár, protože se studenými svaly to těžko jde. Musíme se srovnat, musíme si procvičit prvky, které třeba v daných rolích neděláme. Potom následuje zkoušení repertoáru podle toho, na jakou premiéru se připravujeme, nebo jaký máme zrovna nejbližší představení, takže třeba dneska já mám projížděčku na Luskáčka a pracovní doba končí v 6, nebo máme večer představení, většinou bývá v 7, anebo o víkendech míváme 2. Ve 2 a v 7 povětšinou to bývá. A takhle my si žijeme.